kamarádi, soláci amatérští, mám tu pro vás další podkádek. Bude to blues od Amolu, takže tam využijeme pentatoniku Amol. Bude to i pentatonika na C-dur, záleží odkud se začne. Takže takhle to už znáte. Jo, 5.8. 5.7. 7.5. 7.5. A zase 8.5. Tam můžeme uhnout i sem, tady v těch basech. Tady na C. G, jo, G, A. Na G struně můžeme vyjíždět sem nahoru. Tady na to E. Tady můžeme takhle A struna, E struna. Tady ten kousek, jo. Takže to by byla jedna věc a potom bychom tam využili tuhle tu stupnici, kterou jsem vás už taky učil. Takže ukázka jedním prstem. Můžeme takhle to tam hodit. A potom bych tam dal jako třetí kousek. Může se tam toho nacpat ještě víc, ale prozatím tady od A. Takže ještě pomalejc, ale to už byste měli znát tuhle stupnici. H struna. Když se přijde na G, na 14. 12. Na D strunu, 14, 12, 10. A struna 12, 10. A můžeme být na Ečko. Takže tuhle tu. Můžeme taky lítat, takže můžeme lítat tady, tady a tady dole. Tady jak říkám na té G struně, když tady jsme na tomhle místě, můžeme vyjet sem. Tady skončíme vlastně na D tónu. Tohle to použijeme teď v tomto podkládku, je to krásný bluesový podkládek od Amolu. V podstatě, když hrajete tyhle ty stupnice, tak vás ani ostatní akordy nemusí vlastně zajímat, prostě to tam pasuje. Takže jako vždycky já vám teď ukážu kus, abyste tak nějak viděli, že to tam jde, abyste to mohli o to taky pokoušet jako já. Určitě zase udělám chybičku, nemám to nacvičený, prostě improvizuju, co mě teď jako napadne, ale snažím se držet těch stupnicích, co jsem vám teď ukázal, abyste viděli, že nekecám. Takže se to tak docela jako opakuje. Možná i někam ujedu bokem, ale to si taky zkoušejte. Takže teď pustím ten podklad, do toho vám tady něco zasoluju, s chybama, nemám to nacvičený. Jo, zkouším to stejně jako každý z vás. Nemám zapotřebí se to kvůli tomuhle videu učit, abych tady bezvadně převedl nějaký solo bez chybičky. Proč? Učíme se improvizovat, tam se prostě občas ulítne, když se to učíme. Takže není potřeba nějaká dokonalost. Takže jdeme na to.
blues v A-molu a potom vám ten blues hned za video vlepím, že si ho můžete dokola pouštět a pokoušet se tam o tyhle ty